Zdravíci, já jsem Games a vítám vás u nového dílu Jak se stát o počítač, neboli jak se ho zrychlit. Dneska si projdeme vlastně body, které by vám měly trošku zrychlit počítač, anebo následně ho aspoň uvolnit na paměti. Takže začneme plochou s košem. Následně si dáme zbytečné soubory a správné odinstalovávání. A pak následně, to je docela důležité, co nejvíce zatížuje PC a blbosti. Potom se zaměříme na složky program Files, následně na antivirový program a co bere jako viry. Pak jak se starat o PC a čistící prostředky. Jak se starat o PC a čistící prostředky budou v sobě, jelikož to je ono, jenom tam budou nějaké dodatky. No? Takže začneme plochou plus koš. Takže koš by neměl být vyprávěn. Neměl by sloužit jako dlouhodobější úschovna, kož by se měl vysypávat. Jakož to řeším podruhý, tak už tady mám jednu složku, co jsem smazal a minulý díl. Tak, rozhodně kož by neměl sloužit víc jak 3 dny jako skládka, má se vymazat, ano? A to by bylo všechno ke koši, je to úplně snadné a prosté. Následně bych chtěl se dát na plochu. Na ploše nesvědčí, když máte přeblikávací obrázky. Jde to už u 7 a u 8. Myslím, že to u X nejde. Tak, tyto přeblikávající obrázky vám zatěžují počítač a možná více než si myslíte. Pokud jich tam máte víc a pokud máte ještě v kratším intervale, je to horší. Nejlepší je dát si buď jiný obrázek dle vašeho uvážení, anebo se tam prostě nechat od zakladatele, vlastně od výrobce notebooku. Já mám ten od výrobce notebooku, takže už mě víte, že mám notebook Acer. No. Tak. Následně vašemu notebooku nesvědčí, nebo počítači, bavíme se o vlastně počítači o notebooku, jsme si rozuměli. Následně vašemu notebooku nebo počítači nesvědčí, když je kompletně zasloužkovaný, viděl jsem to u kámošů, viděl jsem to u youtuberů, úplně strašný bordel. Doslova. Za prvé, to není dobrý pro váš počítač. Ano? Musí se vlastně při tom zapínání počítače načítat víc souborů a takhle. Samozřejmě to dělá i tak. A proto k tomu budou sloužit další body, kde si to postupně řekneme. Tak. Je dobré mít na ploše co nejméně souborů to bude a s nejkratší pamětí. Ano? Tady mám hry. Najdeme se na to. Najdeme vlastnosti. A to mi zabírá 4 KB. To je teda strašný, že jo? Vlastnosti 7 MB a to jsou programy. Rodiče, to už je více rodičů. Tady máme 41 MB, to je velká složka a přemístíme. Následně máme koš. Jo. Tak. Rozhodně vám nepomůže, když natáhnete všechny složky a hodíte je do jiné složky. Kdyby tady jste měli třeba 1000 složek a hodíte do jedné složky 2 programy, tak vám to nepomůže. Plocha bude stále zabírat moc místa na disku. Pokud na 2 discích, nevím, jak to máte. Ale většinou, když máte 2 disky, tak C jsou základní Windowsy, plocha a tak dále. Rozhodně tomu se dostaneme dál, ale rozhodně si je promažte. Tak a vlastně poslední bodík, co tady máme, jsou tady tahle dolní dobrá lištička. Doufám, že to nikoho nenapadlo, si tady dávat každou blbost. Jestli ano, rozhodně to nedělejte. Tady by měly být opravdu programy, které používáte každý den. Tudíž já mám programy pouze také, které používáme každý den a tady se nehrabu. Ano. Tak. Základní si to máte určitě všichni, Windows 8, pokud jste to nenainstalovali. To je váš problém, je to free. Tak, jdete klik a tohle tady máte každý, možná víc zaneřáděný. Ale to nebude paráda, jak jsem si vzpomněl, že vlastně se ještě k tomu dostaneme. Tak máte všichni tohle, 8, nebo 7, možná taky, nevím, vypínací button. Je to vlastně pro, co má PC udělat zámek, spánek, hibernace, restart, základy. Ano? Tak pak tady mám průzkumník souboru, který se hodí, když chcete něco načíst nebo odobrazit, ano? Když tam rozhodně taky musíte ponechat. Následně Skype, který používám pořád, internet, Google Chrome, tak máte Steam a Origin. Je jedno, co si tam dáte, nemusíte to mít jako já.
to je už úplně na vás, ale rozhodně tam nemějte moc věci, které používáte velice často sami, ano? Tak, a tím bychom skoro u konce měli plochu, ještě tady, tak vidíte, tady to je úplně krásné, máte rychlý zacházení se všemi soubory, ale co nejhorší, že ti, co dělají počítače, nedomysleli, že tady to může být kompletně úplně zaplněný, aby to řekl slušně. Tudíž tu zde mějte programy a dávají se tam automaticky, které používáte nejčastěji. Pokud tam máte program, třeba hru, kterou už nehrajete, odeberte to z toho, je to lepší. Ano. Navíc je to lepší tomu, že se navíc vyznáte a je to lepší prostě. Já půjdu Bandicam, natáčení, Cleaner, to jsou mý zkušenosti, ano, vy to máte určitě jinak. Cleaner, čištění počítače, k čemu se dostaneme. Origin, samozřejmě, Defraggler, to vám taky ukážu, k tomu se taky dostaneme, a Zonarkali, co to mám do školy. No? Tak, tím jsme skončili plochu, rychle to zopakujeme. Koš rozhodně není dobrý jako úschovna. Rozhodně nemějte to díle jako třeba 2-3 dny, ano? Pak následně složky, pokud jich máte hodně a zabírají více místa. Rozhodně promažte a nebo si je hoďte na disk a nemějte je na ploše. Na ploše měl být pouze minimálně. Za třetí, tady to ikony, mějte tam pouze ty, co používáte většinou a denně, případně denně. Není dobré to mít kompletně celé zaspomenoné. Je to pro, když to děláte, je to lepší pro počítač, notebook a ještě je to daleko lepší pro vás, když se tam vyznáte. Následně tu máme tohle, sem se vám dávají ano programy, sami většinou, když je používáte. Takže já vím, že jsem si sem nic nepřidával, takže se tam musí dávat samo. Takže to vím. Pro vás. Pokud jste hrávali strašně dobrou hru, nějakou nevím, tak to tady pořád máte. Ano? Rozhodně si ji tady odeberte, to děláme tak. Nevím, pravý, a odeberte seznamu. Ano? Je to dobré takhle dělat. Tak, tím jsme si zopakovali plochu a můžeme to ukončit. Následně přejdeme na zbytečné soubory plus správné odinstalování. Zbytečné soubory plus správné odinstalování. Zbytečné soubory, tím myslím všechny soubory, které už na počítači nemusí být. Máme, já jsem tady měl složku moje. Teď koši obnovit. Tak, rozhodně zbytečné soubory jsou ty, které nepoužíváte, to dlouho nepoužili, jako moje hry, já tam nic nemám, to už je moje věc. Vy tam třeba máte víc věcí, ano? Věci, co už nepoužíváte a dokumenty, co také nepoužíváte, nebo kompletně prázdné složky, máte. Prázdná složka navíc nic nezabírá, takže je to úplně jedno. Ano. Tak. Ale teď vlastně, jo. Takže když máte normální složku a dáte jenom vlastně mazání, když máte normální složku, tak jenom dáte delete a je to pryč. Ano. Ale u aplikace je to trochu jinak. Aplikace se musí nainstalovat na váš počítač, tudíž když smažete pouze složku, je to k ničemu. Musíte dát tady vaši ikonu, nevím, kdo tam máte, ale musíte dát ovládací panely a odinstalovat program. Zde si najdete program a smažete ho. Odinstalovat. Je lepší, že když pro něj dáte tohle a až pak smažíte služku, jestli se vám teda už automaticky nesmazala. Měla by se automaticky smazat. Mně se stalo třeba, že ne, je to jedno. Ano? Tak. A to je asi všechno, co bych vám mohl pro tuto kapitolku říct. Následně směřujeme do program Files. Většinou, pokud si to neinstalujete, je to místo, kam se stavují programy, nebo spíše instalují. Ano, když program Files máte složky 2 nebo 1, víme, že se tam samozřejmě instalují aplikace a občas tam instalují. Samozřejmě i soubory se nám instalují, aplikace se nám instalují souborama. Víte? Tak rozhodně podívejte se do této složky, jestli opravdu není nic,
třeba zaseklého, nebo co nepotřebujete. Promažte si to, opravdu je to dobré. Zase jak pro vaši orientaci, tak pro počítač. No. Já něco pořád zapomínám, co mám tu říct. Jo, stážeme soubory. Videa, vlastně takovýto posloužky, dokumenty, hudba, obrázky, plocha, ne. Stážeme soubory a videa. Ano, dokument. Je dobře, když si to promázáte, ty dokumenty, hudba, obrázky, plocha, obrázky, videa. Je dobré, můžete to teda nechat, je to na vás. Můžete to i promazávat, ale myslím si, že každý máte složku na videa, kam si dáváte obrázky a tak dále. Takže už to nemusíte mít nic, když vám to k ničemu. Zase si odlečíte trochu paměť. A stažené soubory je dobré si vlastně promazávat. Instalačka Original. A co? Tak. A tak, tím bychom skončili program Files a ostatní. Nyní přejdeme na antivirový program a soubory jako viry. Antivirový programy všeobecně jsou velice drahé. Ano, velice drahé. No, ty méně kvalitní jsou levnější a více kvality, více ochrany, tak zaplatíte. Pokud chcete používat free program, antivirus, který samozřejmě není úplně dokonalý, má nějaké mouchy, je slabší, ale je to free antivirus program. Takže dejte Avast, a můžete si stáhnout Avast nejnovější, nebo si stáhnete jiný, to už je úplně jedno, to je vlastně na vás už. Ale je dobré mít aspoň nějaký antivirus program a pokud si ho nechcete zbytečně krekovat, a připomínám, když něco stáhnete, na asi můj odhad 80% stáhnete vir. Tak. Vidíte, máte tady Avast, free antivirus, má to pouze inteligentní antivirus a antimalware. Pak máte Internet Security, a ten vám brání to stejně, jako máte ještě Safe Zone, Firewall a Anti-Spam. A následně máte zakoupený Avast Premier, který si taky stáhnout. Zajímavé, ale asi budete pak muset zadat aktivační kód, který si musíte koupit. Ten už vlastně přidává úplně všechno. Vidíte? To vlastně Avast vám ukazuju samozřejmě i Asset na Security, který má dobrou reklamu, ale ten Avast je asi nejlepší, co se týče free, podle mě. Nebo je rozhodně lepší než Windows Defender u 8. Ano, takže tím, když jsme vám ukázali antivirus program a teď se vrhneme na vlastně, co berou antiviry, zejména Avast, zopakuji, vlastně jako viry. Když stahujete kreklou hru, tak vám může se stát, že máte Avast, vám to vyskočí, zablokovat trojský kůň. A takhle vás to straší. Tam ten trojský kůň nemusí být ani, je to pouze jen crack. Avast crackům brání, nebo aspoň, zkoušel jsem to a tak z 10-5% ta free verze opravdu zabránila stánutí cracku. Všechno jsem pak samozřejmě smazal, nepotřebuji to. Tak, 5% to hodně mazalo, prostě zablokovalo, nic se nemohlo dělat. No vlastně, na týden mě to pustilo na to. Ale prostě ten Avast pro stahování, pro lidi, co se stahují a repují, nedoporučuju. Opravdu si radši stáhněte a krekněte ten antivirus, že jo. Samozřejmě nedoporučuju vám to, lepší je si ho koupit. Tak. A teď máme konečně poslední takový větší, obsáhlejší, to řekl, větší obsáhlejší přednášku. Máme to, jak se starat o PC, to je personal computer, takže vlastně počítač pro osobu, alebo notebook, to je úplně jedno. Takže začneme tím, vlastně tam, jak se starat o PC,
už jsme slyšeli. To jsme už krásně slyšeli. Musíte promazávat soubory a tak dále. Teď si to ale zopakujeme a možná i trochu na větší úrovni se budeme. Jak se starat o PC? Jednou z věcí, jak se starat o PC, je čistit jej a defragmentovat jej. K tomu nám poslouží vynikající a zároveň zdarma programy od Terraformu. Ale ten si necháme na potom. Hlavní je teďka, že tyto píšící programy necháme na potom a třetí problém mazání. Abyste si dobře starali o svůj počítač, musíte mazat škaredé soubory, škaredýma souborama samozřejmě myslím ty, co nepoužíváte, jsou zbytečné. Takže pokud nějaký soubor nepoužíváte, smažte je, nebo si je případně zalohujte pryč z notebooku, počítače. To úplně jedno. A rozhodně si, ať to nemáte jako, jak bych řekl, zamrdaný. Dajte to jako takhle prostě, zamrdaný. No? Je to lepší prostě. Dost. Takže promažte si soubory, odinstalujte zbytečné aplikace, nepotřebujete mít nainstalované zbytečné aplikace, když si odinstalujte. Tak to by bylo k ochraně počítače, samozřejmě ještě antivirus je taky vhodný. Následně bychom si ukázali produkty od Terraformu, používám je dva, což je Cleaner a Defraggler. Stáhnete si je Terraform.com, download, Cleaner a Defraggler. Samozřejmě si ty dva programy dneska ukážete, sami používám. Tak, máme zase programy, nebo jinak. Cleaner. Tak, Cleaner je vlastně k tomu, že vám promaže zbytečnosti. Tudíž, jak vidíte v Internet Exploreru, vám promaže dočasné internetové soubory, historie cookies, pošlení, navštívené adresy, index.dat, poslední místo stahování, Windows Explorer, poslední používané dokumenty, spustit ve start menu. Víte? To je tohle. Ty máš tady nedávno otevřené jiný plus komící, vyrovnávací paměť náhledu, nedávno otevřené systém vám díky tomu se vlastně vysype koš, dočasné soubory vám tak trošku to nevím správně, co dělá, ty dočasné soubory, nechápu to, pak schránku, clipboard, zbytky souborů v paměti, což je dobrý, fragmenty souboru H, K, D, K, nevím, a Windows Log soubory. Následně si můžete vlastně promazat i tady ostatní věci, nedoporučuji zatrhávat, nevíte opravdu to, co je. Jak to funguje, je tady ten čistič, máte analyzovat, a chvilku se vám bude analyzovat, a on tam píše, kolik toho smaže. Chvíli to trvá. Jako se to bude časných souborů. Tady máte Windows Log soubory, tak a nyní mám vlastně 689 MB určenou vybavání. Z toho máte i Internet Explorer, který vůbec nepoužívám, což nechápete, že je co najít. Tak vidíte cookies, 3 KB. Windows Explorer tady a máte systém koš, časný soubor, nevím jste, ale rozdělám vždycky spustit Cleaner a ano. Viděli jste tam, že to smažení nenávratně některé soubory, ano. Tím třeba myslí ten koš, že to vysype. Tak já dávám ještě jednu analýzu, abych něco nezapomněl, občas to nechám. Vidíte? A tu dočasné soubory nesmazal to všechny. Nápad třetí už by to mělo být paráda. Navíc vám to tady píše, jaký máte počítač, co jim vůbec nechápu, proč mi to tady píše Intel HD Graphics. Když mám DVD, GeForce 640 2 GB RAM, ano? 2 GB RAM. Tak. Kdyby to tam všechno, vidíte, máte jedno. Následně máme registry. Registry jsou věci, které vám po čištění počítače zůstanou, které ani ne tím osinstalovaným programu nesmažíte. Třeba když smažíte hru, tak máte pořád nějaké registry. Jako třeba, když máte, já nevím, hru, která má vlastní koncovku, tak víte, jak je třeba index.html pro programátory, anebo na spoustě her je to třeba Minecraft.exe. A když jednu tu hru odinstalujete, tak vlastně ta koncovka tam zůstane. A nebo přes tak aplikaci, nebo prostě když to odinstalujete, budou tam ještě chyby. Protože to nebude vlastně, ten počítač už má vlastně cesty, kterýma to hledá. A vlastně ty už tam nebudou, to nebude platit.
Ano? On tam půjde a nic nenajde. On bude dírat. A vlastně proto děláme registry, dáme hledat problém, tím začínáme. Promiňte si, ano. Vidíte? Málo. Já jsem to měl, to jsem ukazoval, ve stažených souborech jsem měl, vlastně to je ta cesta, to je vlastně ta cesta, kterou to jde. Ano? Takže tady vám to ukážu problém cesty k aplikaci. A to je ta cesta C, users, games, downloads, origin things lab.exe, což je instalátor originu. A tady vám to vlastně ukáže origin, vlastně tu věc. Currently dělám a complex, compatibility a store. Můžete to smazat, nemusíte. Je to jedno. Opravdu vybrané problémy a ne. Můžete si udělat tu zálohu, ale je to na vás. Opravdu je to na vás. Tak, tyto vlastně čističe byste měli používat tak 2x, 3x do týdne, abyste si ten počítač trošku zrychlili. Tak, a ukážeme si ten defragler. No, tady máte vlastně defragler, máte i na Windowsu, samozřejmě takhle to máte na Windowsu zdarma, ale jsou vlastně k ničemu. Víte? Teďka mě určitě slyšíte. Já jsem myslel, že jsem něco neslyšel. Tak, máte vlastně to máte ve Windowsech, ale je to úplně nic. Není to moc dobré. Proto můžete použít tyto stažené a free, které jsou hodně dobré a účinné. Samozřejmě Piriform je dobrý a ty free verze se nevyrovnají jiným. QoQ nebo nějak tak je nejlepší defraglerů. A nebo ještě jiný programy jsou lepší, ten cleaner, samozřejmě free verze jsou vždycky horší. Ne, a teď Piriform defragler. Nyní vám vysvětlím, co jsou fragmentované, nefragmentované soubory a co defragler dělá. Vysvětlím vám to tak, jak nám to vysvětlil náš pan učitel v informatice. Velice vtipným podání. Představte si skříň. A kdybyste tu skříň měli fragmentovanou, vlastně ta skříň, fragmentovaná skříň vypadá tak, že máte ponožky ve fusaklích, trička v kalhotách, prostě tam máte porčus, ano? To samé na disku, máte to kompletně popřeházený, ty soubory, ano? Že máte kus tam, někde úplně v jiných cestách. Tak, a to jsou fragmentované soubory, nebo já říkám fragmentované. Tak a toto ten vlastně ten Piriform defragler dělá. On vám vlastně uklidí v skříni. Vlastně ve skříni budou si ve slepách, ponožkách, tričkách, kalhotách. Tak vlastně udělá i to, že vám ty soubory shází do jednoho počítači. A je to daleko lepší. A vidíte, ukazuje vám i stav disku, či to analyzujeme. A vlastně to prohrál to všechen, umí terabyte místa, prohrál to rychleji než defragmentuje, nebojte. Takže opravdu, když máte celý červený, jděte na výlet, to bude defragmentovat opravdu dlouho. Tak stav disku dobrý, tak to musím vydefragmentovat. Vidíte, jak mám strašně fragmentovaný, hodně fragmentovaný, takže přes noc nechávám defragmentovat. Tak. Ale stav disku dobrý prostě, když mám celý červený, fragmentováno 20%. Já už jsem nervózní u jednoho, ano? Něčemu. Tak. Doufám, že jsem vám tímto pomohl. Zanechte like, pokud se vám video líbilo a bylo vám užitečné. Případné dotazy zanechte v komentářích a pokud chcete vidět další mé videa, hraju i hry. Ano. A takovýchto návodů bude určitě více. Pokud je chcete vidět a chcete vidět další videa, dejte subscribe. Darec.